So this evening we will continue to speak about Antaryami, the super soul, the go within. Dneska večer budeme pokračovat v vyprávění o nadduši Antaryami guru uvnitř. So I will read first the Bhagavad Gita verse, chapter 13, text 25. Přečtu verš z Bhagavad Gita 13:25. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So, Dhyanenatmani Pashyanti Keshitatmanam Atmana Anyasankena Yogena Karma Yogena Chapari. Some perceive the super soul within themselves through meditation, others through the cultivation of knowledge, and still others through working without fruitive desires. Překlad. Někteří vnímají nadduši ve svém nitru meditací, jiní díky rozvoji poznání, a ještě jiní skrze jednání bez touhy po plodech. So 3 ways to perceive the super soul I mentioned here. Tady jsou popsány 3 způsoby, jak vnímat nadduši. Through meditation, Skrze meditaci, to knowledge, skrze poznání, or working without fruitive activities. anebo právě jednání bez touhy po plodech. So to meditate on the super soul, to meditate, or to meditate in general, you must have quite a focused mind. Aby někdo mohl meditovat na nadduši, nebo vůbec, aby mohl vůbec nějakým způsobem meditovat, tak musí mít docela koncentrovanou mysl. But that's what the yogis do. Tohle dělají jogini. And that's explained in the 6th chapter of the Gita. To je popsané v 6. kapitole Gita. Citatmana prasantasma paramatma samahita. When the mind is conquered, then the super soul is reached. Je řečeno, že když je mysl ovládnutá, pak je dosaženo nad duše. The mind is completely peaceful. Mysl je naprosto klidná. Some perform karma yoga. It means they are performing activities without being attached to the results. Někteří vykonávají karma jogu, to znamená, že jednají a nejsou připoutáni k výsledkům. So if you can perform your activities without material desires, Když můžete vykonávat vaše činnosti bez hmotných tužeb, then you become pure in heart, tak se stanete čistý v srdci and the mind becomes peaceful. a mysl bude klidná. And one can perceive the super soul. A pak můžete vnímat nad duši. And then there are those who perceive the super soul by knowledge. A pak jsou ti, kteří vnímají nad duši poznání. And I think the last evenings we focused on that. Myslím, že minulé večery jsme se na tohle soustředovali. That through the knowledge of Bhagavad Gita, how the super soul is controlling our body, is controlling material nature. Že získáme poznání o tom, jak nad duše ovládá naše tělo, jak ovládá hmotnou přírodu. So in that way, through the eye of knowledge, you can see the super soul in action. A tím způsobem skrze oči poznání můžete vidět, jak nad duše je v činnosti. Because like I mentioned before, the soul desires to move the hand, and then the hand moves. Jak jsem vysvětloval, duše touží, aby zvednula ruku a ta ruka se pohne. But this is by the grace of the super soul. Ale to vše je milostí nad duše. So by that knowledge, you can perceive
the super soul, Takže takovýmto poznáním můžete vnímat na duši. you can perceive the super soul like the knowing that it's making your heart beat. Můžete vnímat na duši tím, že víte, že díky ní bije vaše srdce. You miss one beat, heart attack. Když by se vynechal ten úder srdce, tak je okamžitě to infarkt. So the super soul is so kind to let it beat. Ale na duše způsobuje, že to srdce tluče. That it regulates, the super soul controls all the functions in the body. A na duše ovládá veškeré funkce v těle. Gives us memory, forgetfulness and knowledge. Dává nám paměť, zapomnění a poznání. Every time you remember something, oh, that's by the grace of the super soul. Když si na ně cokoliv vzpomenete, tak víte, to je milostí na duše. This is without end, because the super soul is in every atom. Tohle je nekonečné, protože na duše je v každém atomu. That like this is wood. Tady ten stolek je dřevo. The super soul is so many super souls are there in every atom. Tam je tolik na duši v každém atomu. And the super soul controls all these cells and makes and gives them a structure and so on, so that this has a color of wood and looks like wood. Na duše ovládá všechny ty buňky, které jsou v tom dřevě, aby to mělo tu strukturu jako dřevo a vypadalo to jako dřevo. That's what Krishna explains in the 13th chapter with these six subject matters. To vysvětluje Krishna v 13. kapitole, kde je těch 6 námětů. Kshetra, kshetragya, hyenam, jnanam, prakriti, purush. Kshetra, kshetragya, jnanam, agnyayam a prakriti a purusha. The field, the knower of the field. Pole a znalec pole. The knowable, that's the super soul. To, co má být poznáno, to je na duše. What has to be known in this world is only the super soul. Everything you see is by the super soul. Ten objekt poznání v tomto světě, to je pouze na duše. Všechno, co vidíte, je na duše. And that's knowledge. Yeah? To je poznání, jnana. Mm-hmm. And of course, the super soul is also kshetragya. A na duše je taky kshetragya. It knows our body and what's going on in all other bodies. Zná naše tělo a ví, co se děje ve všech tělech. So that is true knowledge. To je skutečné poznání. But now to meditation. A teď skrze meditaci. In the Srimad Bhagavatam, 2nd canto, 2nd chapter, Sukadev Goswami speaks about meditation on the super soul. Sukadev Goswami mluví ve druhém zpěvu, druhé kapitole o meditaci na duši. That and this description is for the sake of meditation. Tento popis je právě za účelem meditace. That's so. It's not that the super soul has a certain size. Není to tak, že na duše má určitou velikost. That's because the height, the width of the breadth, and all these dimensions, that's material. Protože výška, šířka, veškeré ty rozměry jsou hmotné. But the super soul is transcendental. It's not under this, cannot be measured by this material means. Na duše je transcendentální, nedá se změřit hmotnými prostředky. That because the super soul is in every atom. Takže na duše je v každém atomu. And in between every atom. A taky mezi atomy. We can, with logic, it's very difficult to understand.
Logikou je velmi obtížné to pochopit. So in our heart there is the super soul, Naše srdce je na duše, but also in every cell in our body ale is a super soul, zároveň na duše i v každé buňce našeho těla. and between every cell. A mezi všemi buňkami taky. So there is only the super soul everywhere. Všude jenom na duši. That so one cannot put, because in the Bhagavatam on 2 places is described the super soul is the soul of the soul. V Bhagavatamu je na 2 místech popsáno, že na duše je duší duše. It's interesting, the description. To je zajímavý popis. It's not to be understood by logic. To se nedá pochopit logikou. Not by the logic of this world. Ne logikou tohoto světa. And that we must always consider when we study the Bhagavatam and the Bhagavad Gita. A tenhle bod musíme vždycky mít na paměti, když studujeme Bhagavatam a Bhagavad Gitu. Logic as is reasoning is important. Logika a rozum jsou důležité. But with logic and reasoning alone, one cannot understand the absolute truth. Ale pouze logikou a rozumem nemůžeme pochopit absolutní pravdu. There was, I remember that this was Madhvacharya. When he was 18 years old, he memorized the Bhagavatam, and he was known as a very great scholar in India. Madhvacharya, když mu bylo 18 let, tak se naučil celý Bhagavatam a byl známý po celé Indii jako velký učenec. And a disciple of a great Buddhist came to see Madhvacharya. A přišel Madhvacharya navštívit žák nějakého známého buddhisty. And he said, my master want to have a debate with you on the absolute truth. No a ten žák mu povídá, můj učitel by chtěl s tebou debatovat o absolutní pravdě. And Madhvacharya replied, the absolute truth cannot be understood by logic. Madhvacharya odpověděl, absolutní pravda se nedá pochopit logikou. So there was no debate. Tak k žádné debatě nedošlo. And that is a reality. A to je realita. It's not because the Lord cannot be understood by logic that is illogic. Ale to, že nemůžeme Pána pochopit logikou, neznamená, že je nelogický. No, it's translogical. On je translogický. And that's for us inconceivable. A tohle je pro nás nepochopitelné. This translogical aspect. Translogický aspekt. Because in Bhagavad Gita, the soul cannot be cut to pieces, cannot be burned, cannot be withered by the wind. Bhagavad Gita říká, duše se nedá rozsekat na kousky, spálit, vysušit, tak dále. But still, it's the soul of the soul. Ale přesto on je duší duše. So the Lord came with us to this material world. Takže Pán přišel s námi do tohoto hmotného světa. And interesting in the 10th canto, in chapter 86. Je zajímavé v 10. zpěvu kapitole 86. At the end of this chapter, Lord Krishna from Dvarka is going to visit 2 devotees in Mithila. Tam je o Pánu Krišnovi, když z Dvaraky šel navštívit 2 oddané do Mithily. And one of these devotees is Shutadev,
a poor Brahman. Jeden z těch dvou daných je chudý brahman Shrutadev. When Shrutadev saw Krishna, he started to dance out of joy. Když Shrutadev spatřil Krishnu, tak začal radosti tancovat. And he said, you have been with me since I came to this material world, that you are in my heart. A on říká pánu Krishnovi, ty jsi byl se mnou po celou dobu, kdy jsem v hmotném světě, ty jsi v mém srdci. So you have always been with me, but now I'm seeing you in person before me. Takže jsi byl se mnou vždycky, neustále, ale teď tě vidím přede mnou osobně. So this just to point out this description that we are which we are going to read here, a few verses from the second canto, chapter 2. It's for the purpose of meditation. Takže já chci jenom říct, že tady budeme číst ty verše z druhého zpěvu druhé kapitoly, tak že to má jenom za účel, že to je pro meditaci. So this is 2:8. To je 2:8. Keshit svadehantharidaya vakasi padeshamatram purusham vashantam chaturbhujam kanjaratanga sanka katadam darayana smanti. Others conceive the Supreme Personality of Godhead Někteří vnímají nejvyšší osobnost božství. They conceive the personality of Godhead who is residing in the body. Si představují nejvyšší osobnost božství, která sídlí v těle. In the region of the heart. Sídlí v oblasti srdce. And measuring only 8 inches. A měří pouze 8 palců. Beforehand carrying a lotus, a wheel of a chariot, a conch shell and a club respectively. A v rukou drží lotosky, disk a stůl. Should I repeat again? No. Yeah, okay. Just 4 hands. Že má 4 ruce. That it's going normally with the clockwise. Že ty drží ty symboly jako takové, se to počítá jako po směru hodinových ručiček. I think it's lotus, chariot, conch shell and club. In that order. Tohle pořadí lotos, čakra, lastora a key. Tohle pořadí to jde. So it says in the region of the heart. A je řečeno, že v oblasti srdce. So someone asked the question, if someone undergoes an open heart operation and he gets a heart transplant, what's happening with the soul? Někdo dal otázku, když někomu transplantují srdce, co se stane s tou duší? No, it's kept in the region of the heart. Ne, ona sídlí v oblasti srdce. By different life hairs. Tam je těch druzí vzduchu, which are under control of the super soul. Které jsou pod vládou nad duše. And it's in the region, so you can take out the heart, but the soul remains there. Ona je v té oblasti, můžete to srdce vyndat ven, ale ta duše tam pořád je. That's explained in Bhagavad Gita in a purport. Prabhupada explains that. To vysvětlil Prabhupada ve významu Bhagavad Gita. So it says 8 inches. Tady je řečeno, že má 8 palců.
This is an inch 8, so it's quite big. Takže palec, 3 cm, že tak to je docela velká. Yeah. But it's for the sake of meditation. Je to jenom za účelem meditace. And that's the official form of the supersoul. To je oficiální podoba na duši. But of course, in the purport, Srila Prabhupada explains about how these forms are found in Vaikuntha. Srila Prabhupada ve významu mluví o tom, jak tyto podoby se nachází na Vaikuntách. And according to the sequence of the lotus, the chariot, the consul, and the club, that they are in different positions and different hands. It is another personality from Vaikuntha. Takže potom se rozlišuje podle těch pořadí těch různých symbolů v těch rukou. Jsou to potom různé osobnosti, které sídlí na Vaikuntě. And they have different names according to that. Purushottama, Syuta, Narasingha. A mají mnoho různých jmen, Purushottama, Achyuta, Narasingha a tak dále. So that's interesting information, and then it continues. Zajímavá informace, tak to pokračuje. Pashana vaktam nalinayate kshanam kadam bakinjal kapisangavasasam lasan maharatna iranmayan katam spuran maharatna kirita kundalam. His mouth expresses his happiness. Jeho ústa vyjadřují jeho štěstí. His eyes spread like the petals of a lotus. Jeho oči jsou rozevřené jako okvětní lístky lotosu. And his garments yellowish like the saffron of a kadamba flower. A jeho šaty šafránové žluté barvy kadambového květu Are bedecked with valuable jewels. jsou ozdobené drahocennými šperky. His ornaments are all made of gold, Všechny jeho ozdoby jsou vyrobené ze zlata set with jewels, a posázené drahokamy. and he wears glowing headdress and earrings. Má oslnivou přilbu a zářící náušnice. So that's the way you can meditate on it. Tímto způsobem můžete na ní meditovat. On his mouth expresses his happiness. Okay? Na jeho ústa vyjadřují jeho štěstí. You have to meditate on happiness of his mouth. Chcete meditovat na štěstí jeho úst. His eyes like the petals of a lotus. Jeho oči jsou jako okvětní lístky lotosu. And his garments, yellowish, saffron. Jeho oblečení je žlutavé, šafránově žluté barvy. And bedecked with valuable jewels. Zdobené drahocennými šperky. His ornaments are all made of gold. Jeho ozdoby jsou ze zlata. Gold jewels, glowing headdress. Zlato, drahokamy, oslnivá přilba. When in the prison, when Lord Krishna appeared in the prison in Mathura, before Devaki and Vasudev, Když se pán Krishna zjevil v Mathuře v tom vězení před Vasudevou a Devaki, he also appeared in a Narayan form with 4 arms. tak se právě zjevil v té podobě Nárayana s 4 rukama. Completely dressed as described here. Úplně přesně byl oblečen, jak je tady popsáno. So it was one difference. Tak to byl jeden takový rozdíl. What is the difference? Who knows? Kdo ví, jaký je rozdíl? Well, there are 2 differences with this form. Jsou tam 2 rozdíly oproti té podobě, jak jsme teď četli.
Ví to někdo? I tell you a pastime of Gop Kumar. Řeknu vám o jedné zábavě Gopa Kumary. This is in Birad Bhagavatam. To je z Bhagavatam. He goes from planet to planet and that to the material world, and finally comes in the Brahmajyoti, meets Sadashiva. On cestuje po hmotném světě z jedné planety na druhou, potom jde do Brahmajyoti, kde se potká se Sadashivou. And then he goes to the Brahmajyoti and he comes at the entrance of Vaikuntha, at the gate of Vaikuntha. Projde Brahmajyoti a dostane se k bránám Vaikunty. And he sees a personality coming out there with 4 arms. A vidí, jak tam nějaká osoba vychází se 4 rukama. He thinks, oh, this is Lord Narayan. A on si myslí, to je pan Narayan. And he starts to offer prayers to Lord Narayan. A začne se k té osobě modlit, jako kdyby to byl Narayan. But the personality with 4 arms which is sitting on the chariot, takes 2 of his arms and put it on his ears and said, no, I'm not the supreme person. A ta osoba, která je na tom kočáře, tak si těma 2 rukama zakryje uši a začne říkat, ne, já nejsem nejvyšší. So all the essence of Vrindavan, of Vaikuntha, the male forms, they have 4 arms like Lord Narayan, the same form practically as described here. Takže všichni, co jsou na Vaikuntě, tak všichni mají stejnou podobu, jako má pan Narayan, jako tady popsáno. But Lord Narayan can be distinguished from the others. Ale pan Narayan se dá poznat od těch ostatních. By 2 differences. Jsou tam 2 rozdíly. He has a golden line on his chest. Má na hrudi zlatou takovou čáru, where Lakshmi resides. kde sídlí Lakshmi. And he has the Kaustubha jewel. A dále má drahokam Kaustuba. Anyway, these are the details. Tak to jsou takové detaily. But I just want to say this form, Krishna appeared in his Narayan form. He was complete in everything. He had the Kaustubha jewel. Já jsem jenom chtěl říct, když se zjevil Krishna v tom vězení jako Narayan, tak že měl všechno, právě měl i ten znak Srivatsa a Kaustubu. Next verse. Unidarit pankaja karnikalaye yogesvarasta pitapadapalavam shilakshanam kaustuba ratnakandaram Vandana Lakshma Vanamalaya Sitam. Here we have the Kaustuba jewel. His lotus feet are placed over the whorls of his lotus-like hearts of great mystics. Jeho lotosové nohy stojí na květu z lotosových srdcí velikých mystiků. On his chest is the Kaustuba jewel. Na jeho hrudi je drahokam Kaustuba. Engraved with a beautiful calf. S rytinou nádherného telátka. And there are other jewels on his shoulder. A další šperky má na svých ramenou. The complete torso is garlanded with fresh flowers. Celý jeho trup je obvěnčen girlandou z čerstvých květů. I think in the Bhagavatam second canto there must be some picture. Can you see it? I don't have the book. You don't have the book. Okay. Myslím, že v Bhagavatamu je nějaký obrázek určitě. Yeah. But this, it's nice to see the picture also.
To bylo pěkně vidět ten obrázek. So his complete torso is garlanded with fresh flowers. Jeho trup je ověnčen girlandou z čerstvých květů. You have this garland of flowers, the Vayanti garland. Existuje ta speciální girlanda Vajjayanti. This Vayanti garland remains eternally fresh. Tato girlanda Vajjayanti je věčně čerstvá. So that's the spiritual world. Everything remains eternally fresh. Tak tohle je duchovní svět, všechno zůstává věčně čerstvé. Vibhushitame kalan yankhuli yaker maladahenu pura kankana dibi snihtam alakun shitani lakantale Firo chamanana hasa pesalam. He's well decorated with an ornamental red and his waist and rings studded with valuable jewels on his fingers. Na těle má nádherný vykládaný pás a jeho ruce zdobí prsteny osázené drahými kameny. So his leglets, his bangles, his oiled hair, curling hair with a bluish tint, and his beautiful smiling face are all very pleasing. Jeho nákotníčky, jeho náramky, jeho navoněné vlasy, které se kadeří s modravým nádechem, a jeho nádherná usměvavá tvář, to vše je velice příjemné. Yeah. This is the last verse. Adina lila asite xanolasa probanga samsho chita bhuryanuka iksheta shintamame namishvaram yavan manodharana yavastitistate. The Lord's magnanimous pastimes and glowing glancing of his smiling face are all indications of his extensive benedictions. Pánovi velkodušné zábavy a planoucí pohledy jeho usměvavé tváře neustále naznačují jeho rozsáhlá požehnání. One must therefore concentrate on this transcendental form of the Lord as long as the mind can be fixed on him by meditation. Je proto třeba soustředit se na tuto transcendentální podobu Pána tak dlouho, dokud na něho může být mysl meditací bonutá. So this is a form of meditation. To je druh meditace, which helps us to become more aware of the presence of the super soul. která nám pomáhá být si víc vědomí přítomnosti na duši. Yesterday, I spoke about Maharaj Pariksit. Včera jsem mluvil o Maharajovi Parikšitovi. When after being cursed after having offended Somakarish, Když urazil Šamíka Rishiho. when he went back to his palace, he felt very bad. Když se vracel do paláce, tak se cítil velice špatně. Inside, he did not feel happy. Necítil se uvnitř šťastný. And that's the super soul who gives that feeling, who says that's not so good. A tohle je právě na duše, která ti dává ten pocit, že tohle není dobré. It's like also, if one does acts in a selfless way, serving others, Když někdo například jedná nesobecky a slouží ostatním, Krishna will give some feeling of satisfaction in our heart. He will give us that feeling. That's good. Krishna nám dá pocit uspokojení v srdci.
That's Krishna saying, that's good. To znamená, že Krishna říká, ano, tohle je správné. So that's a way we can perceive the supreme, the super soul. Takže tohle je způsob, jak můžeme vnímat na duši. Of course, there are higher forms, higher ways of perceiving the super soul. Samozřejmě existují i vyšší způsoby, jak vnímat na duši. At the level of asakti, the super soul will reveal himself. Například na úrovni asakti se nám na duše osobně vyjeví. And that's our normal state. To je vlastně normální stav. In which we are always conscious of the Supreme Personality of Godhead. Ve kterém jsme si neustále vědomí nejvyšší osobnosti božství. The state of Asakti is described by Srila Prabhupada as the stage in which the Lord in the heart reveals himself. Srila Prabhupada popisuje stádium asakti jako úroveň, kdy Pán se vyjevuje v srdci. It's also described in Nectar of Instruction Text 8. Tak je to popsané v Nektaru pokynů sloka 8. In Nectar of Instruction Text 8, there Srila Prabhupada in the purport. Tam v tomto verši 8 Srila Prabhupada ve významu říká, speaks about 5 stages of Smarana Vasta. Popisuje 5 úrovní Smarana Avasta. So when we chant the holy name of the Lord, Když zpíváme svaté jméno Pána, sometimes we think of Krishna, sometimes not. někdy myslíme na Krishnu a někdy ne. But as we make more advancement, Ale když děláme další pokrok, the periods that we are thinking of Krishna ta doba, kdy myslíme na Krishnu, become longer. bude delší. And the periods that we are forgetting Krishna become shorter. A ty období, kdy zapomínáme na Krishnu, se budou zkracovat. And when we become more and more purified, then at a certain time we will constantly think of Krishna. A čím více budeme očišťovat, tím nakonec přijdeme do bodu, kdy budeme neustále myslet na Krishnu. That's the position of liberation. A toto je pozice osvobození. Nishta, steadiness. Toto je ništa, stálost. But then after that, Krishna, Srila Prabhupada in a lecture explained, Krishna begins to reveal himself. Ale potom, Srila Prabhupada to vysvětluje v přednášce, potom Krishna se začne vyjevovat. And he first reveals his beautiful form. A nejdříve vyjeví svou krásnou podobu. That is like mentioned here his attractive smile. Jak tady bylo popsáno, jeho přitažlivý úsměv. His exquisite beauty. Jeho úžasná krása. Is revealed in all his sweetness. Bude vyjevena s celou tou sladkostí. But then in the next stage, ale potom na další úrovni, one will see Krishna is not alone. Tak Udany uvidí, že Krishna není sám. There is no environment. Je celé prostředí okolo. One starts to see the spiritual world. A začneme vidět duchovní svět. And in the next stage, one sees, oh, Krishna is not alone. There are his associates. Na další úrovni uvidíme, že Krishna není sám, tam má své společníky. And then gradually, one enters Krishna's pastimes in his aprakat lila. A potom postupně osoba vstoupí do Krishnových zábav v jeho aprakata líle. Non-manifest pastimes. Neboli neprojevených zábavách. No, that is a high subject matter. To jsou vysoká témata. But
the principle is there that at a certain time Krishna will reveal himself within the heart. A ten princip je, že už do chvíli Krishna se vyjeví v srdci. Now, in this regard, in the Bhagavatam, there is a very interesting verse which gives us more information about that process. V této souvislosti Bhagavatamu je velice zajímavý verš, který nám dává více informací o tomto procesu. And that information is given to us by Brahma. A tuhle informaci nám dává pan Brahma. Because Brahma had realized the Lord in his heart. Protože pan Brahma zrealizoval Pána v srdci. We may not forget that Krishna says that Dami Buddhyohantam, I give you self-realized knowledge from within. Nezapomínejme, že Krishna říká Dadámi Buddhyohantam, já ti dám seberealizované poznání zevnitř. It says that literally in the Bhagavad Gita. Tesham evanakampatam amajana chamtama nasachamatma bhavavastu jnanitipena vashvata. I situated in the heart with the jnanatipani, with the torch of knowledge. Říká doslova Bhagavad Gita, že já sídlím v srdci z pochodní poznání. I remove all the ignorance within the heart of my devotee. A odstraňuji veškerou nevědomost, která může být v srdci mého oddaného. In the purport of Bhagavad Gita 10.10, what there Srila Prabhupada writes, Ve významu k verši 10.10 Prabhupada píše, a devotee may not be a great scholar, oddaný nemusí být velký učenec, and he may not understand, may have difficulty to understand all this philosophy. může být potíže s chápáním celé té filozofie. But by sincerity, Krishna within the heart helps him. Ale když je upřímný, tak Krishna v srdci mu pomáhá. But at a certain moment, Krishna will reveal himself in the heart. V jednu chvíli Krishna se vyjeví v srdci. However, that is after liberation. Ale tohle je až za úrovni osvobození. The state of asakti, the state just before bhava. Je to na úrovni asakti, což je těsně před bhavou. And Brahma has also received this knowledge to the heart from the Lord. A Brahma taky dostal tohle poznání do srdce od Pána. Tene Brahma Hridaya Adi Kavaye. So to the heart he received knowledge. Skrze srdce dostal poznání. And as we make advancement in devotional service, Krishna gives us also realizations to the heart. Když budeme dělat pokrok v oddané službě, tak Krishna nám bude dávat v srdci realizace. That's how we make advancements. Tak to děláme pokrok. Krishna gives us realization. Krishna nám dává realizaci. Gives us realization about this material world, that this is not a place we should be. Dává nám taky realizace ohledně tohoto světa, že to není místo, kde bychom měli být. This is in the Bhagavatam. Krishna came with us to this material world. To je Bhagavatam. Krishna přišel s námi do tohoto světa. And we want to enjoy. A my si chceme užívat. But Krishna, the Super Soul, gives us the realization that it never works out. Ale Krishna v srdci jako na duše nám dává realizace, že to někdy nefunguje. We try to solve one problem and we create three other problems. Chceme vyřešit jeden problém a u toho vytvoříme tři další nové problémy. It never works out. Nikdy to nefunguje. So that's Krishna within the heart. He gives us at a certain moment this realization, yes, oh, that this is not a place I should be. Takže to je Krishna v srdci, který nám dává ty realizace, že pochopíme, tady v tomhle místě bych neměl být. So Brahma has experience Brahma to zažil. with finding Krishna in his heart.
We're finding Krishna in his heart. We've seen Krishna in his heart. Brahma has experience with seeing Krishna in his heart. Pan Brahma má zkušenost s tím viděním Krishny v srdci. And he's sharing with us that experience, how this happens, because he has done it. A on s námi sdílí tu svoji zkušenost, protože on to zažil. And that we find in his prayers for creative energy. A tohle nacházíme v jeho modlitbách pro energii tvoření. 3, 9, 11. 3, 9, 11. From Bhakti Yoga Parivada Ritsaroya Aseshu Taksita Pato Nanunata Pumsam Yat Yat Yata Urha Vibhavayanti Tat Vapu Pranayasi Satanukhahaya. Oh my Lord, your devotees can see you through the ears. O můj pane, tvoje oddaní tě mohou vidět s ušima. Seeing to the ears. Mohou tě vidět ušima. By the process of bona fide hearing. Procesem bona fide naslouchání. And by that hearing, their hearts becomes cleansed. A tak jejich srdce se očistí. And then you take seat there. A ty se v něm potom usadíš. So Krishna is already in the heart. Krishna už v tom srdci je. But then we become aware and Krishna takes officially seat in the heart. Ale my si toho potom začneme být vědomí a Krishna se jakoby oficiálně v tom srdci usadí. And what will we see then? Co potom uvidíme? The super soul as described here in the meditation in the second canto, second chapter. Vidíme právě tu nadduši, která byla popsána v druhé kapitole druhého zpěvu. No. Ne. Brahma gives another point, gives another angle. Brahma tady dává jiný úhel. Because this meditation can be done by yogis. Na meditaci mohou dělat jogíni. But Brahma is speaking about the meditation on the super soul by devotees. Ale Brahma tady mluví o tom, kdy na duši medituje oddaný. So he said, you are so merciful to your devotees that you manifest yourself in a particular eternal form of transcendence in which they always think of you. Takže on říká, ty jsi tak milostivý, když je oddaný, že se projevíš nám sebe v určité věčné podobě transcendentální, na kterou oni neustále myslí. So that means Ishtadev. Znamená Ishtadev. Ishtadev is a form of Krishna that we feel attracted to. Ishtadev je podoba Krishny, které se cítíme přitahování. So if we are attracted to Krishna's original form, když jsme tedy přitahováni ke Krishnově původní podobě, his original form is called Tat Eka Rupa. Původní podoba se nazývá Tat Eka Rupa. It's a form which has no expansions, which is not an expansion, but the source of all expansions, we can say. Je to podoba, která není expanzí, ale je zdrojem všech expanzí. So this is Krishna's 16-year-old eternal form. Právě tohle je Krishnova věčná podoba jako 16letý mladík. But it means if someone is more attracted to Nrsingadev, then he will appear as Nrsingadev. Ale znamená to, že když někdo je třeba více přitahován Nrsimhadevovi, tak on se mu vyjeví v srdci jako Nrsimhadev. So it depends on the form in which we are attracted to. Krishna appears in the heart. Takže podle toho,
jaké podobě ten udan je přitahován, tak se Krishna vyjeví v srdci. So finally, becoming Krishna conscious means living in a relationship with Krishna. Takže nakonec být vědomý si Krishny znamená žít ve vztahu s Krishnou. And that starts with becoming aware of Krishna in this world. To začíná tím, že si začneme být vědomí Krishny v tomhle světě. That's the vision of an Uttam Adhikar, see Krishna everywhere in this world. To je vize Uttama Adhikariho. On vidí Krishnu všude v tomhle světě. Because Krishna is everywhere. Protože Krishna je všude. But when one comes to the point of liberation, Když někdo přijde na úroveň osvobození, then there is direct contact. pak je tam přímý kontakt. And yes, like, of course, Krishna is in the super soul. Krishna is present as a super soul in this world. Samozřejmě Krishna je přítomný v tomhle světě jako na duše. He's all pervading. Je všeprostupující. So he's also in the deity. Takže on je zároveň i v božstvu. That what does it mean, direct contact with Krishna? To znamená tedy přímý kontakt s Krishnou. This is in one of the interviews with Prabhupada disciples. Tohle je v jednom z těch rozhovorů se žáky Šri Prabhupády. Srila Prabhupada came before the deities. Šrila Prabhupáda jednou přišel před božstva. And the devotee was standing close by Prabhupada. A nějaký ode mě stál těsně vedle Prabhupády. And Prabhupada was speaking to the deities. Prabhupada začal mluvit s těmi božstvy. And he was asking the deities, are they taking nicely care of you? A Prabhupada se ptal těch božstev, starají se tady o vás pěkně? And the devotee saw that Prabhupada was asking questions. There was a pause. And then Prabhupada was smiling and there was another question. A ten oddaný to pozoroval a Prabhupada se zeptal na nějakou tu otázku, potom byla pauza, pak se zeptal na další otázku. So there was direct communication. Tam byla přímá komunikace. And Srila Prabhupada also confirmed that. Šrila Prabhupada to taky potvrdil. He said, these are not my books. Krishna has dictated me every word. Prabhupada řekl, tohle nejsou moje knihy. Krishna mi diktoval každé slovo. Krishna has written this book and used me as an instrument. Krishna napsal ty knihy a mě použil jako nástroj. And what's the proof? Jaký je důkaz? He said, I'm reading my own books. Who is reading his own books? Já čtu své vlastní knihy. Řekněte mi, který autor čte své vlastní knihy. So that's living in a relationship with Krishna. Tohle znamená žít ve vztahu s Krishnou. But we can also cultivate that awareness. A my můžeme taky kultivovat tohleto povědomí. We can cultivate to prayer. Můžeme to kultivovat skrze modlitbu. In our service, sometimes we have difficulties. Někdy máme potíže ve službě. We can pray to Krishna, please help me. I give the result to you. It's for you. Please help me. Můžeme se modlit ke Kršnovi. Prosím tě, pomoz mi. Já ty výsledky chci pro tebe, prosím, pomoz mi. So internally we can address Krishna. Takže vnitřně můžeme takhle oslovovat Krishnu. Anyway, any comments? Nějaké komentáře? Questions? Nebo otázky? No, chapter of Bhagavad Gita, there's
Arjuna spoke to Krishna. He said, Kirtinam Janinam Chakrahastam chanting on the tile. Chaturbhujan, I want to see your four hands. Please show me this. And Krishna said, Maya Prasanena to Arjuna. And show to him his form. And after this, he said, Sudur Darshan Vidam Rupam Vishnu Asamama Devakasu Nitam Darshan. Even demigods have programmed to see me in this form. So what to speak about? Krishna, Arjuna, chtěl vidět prostě jeho podobu, on mu ji projevil, on ji nakonec viděl a k tomu řekl, je velice těžký vidět tu podobu, dokonce i pro polobohy. O tom co říct má. Okay. Thank you. That's true that Arjuna, he wanted to see the four-armed form, but then he became only peaceful when he saw the two-armed form. So beautiful. Ano, Arjuna chtěl vidět čtyřrukou podobu, ale nakonec se uklidnil, až když viděl tu dvourukou podobu Krishny. And that's the form devotees wants to meditate on. A toto je podoba, na kterou chtějí meditovat odaní. They are not interested in the four-armed form. Oni se nezajímají o čtyřrukou podobu. But Arjuna asked it to show his God for others. Arjuna to chtěl vidět jenom proto, aby dokázal, že on je Bůh. But like Lord Brahma said, stejně jako řekl pán Brahma, we have to see the Lord through the ears. Musíš vidět pána skrze uši. That seeing to the eyes, with this material eyes, we cannot see the Lord. Těmito hmotnýma očima nemůžeme vidět pána. But to the ears, by hearing about him, we can see him. Ale nasloucháním skrze uši ho můžeme vidět. Because this meditation on the super soul here described, that's not really for devotees. Protože ta meditace na duši, jak tady byla popsána, to není opravdu pro oddané. But it's because this second chapter, because the first chapter was about the universal form. Ta první kapitola druhého zpěvu byla o vesmírné podobě. Materialists don't accept the transcendental form, so they can meditate on the universal form instead. Materialisty nedokážou přijmout transcendentální podobu, tak místo toho můžou meditovat na tu vesmírnou podobu. But then the yogis, they want to realize the super soul, the bona fide yogis. A potom ti bona fide yogini chtějí realizovat nad duši. That's a good meditation for them. Tak to je dobrá meditace pro ně. Yes. But seeing to the ears. Vidět ušima. And like I said, that's the purpose of this seminar is to raise our awareness of the presence of the super soul. Jak jsem říkal, cílem tohoto semináře je zvýšit naše povědomí o přítomnosti nad duše. That this meditation can help us, but especially this jnana, this knowledge. Meditace nám může pomoct, ale speciálně to poznání, gnán. Become the observer of your activities. Become the observer of everything in this world. Když se staneme pozorovatelem. Observer? Pozorovatel.
Yeah. Observe how the super soul is doing everything in this world. Through knowledge. Pozorujte skrze poznání, jak na duše dělá všechno v tomhle světě. Because thing is that when we take birth, our happiness and distress is already fixed in this world. Věc je ta, že když se narodíme, tak náš požitek a utrpení v tomhle světě už jsou určeny. You cannot change it. Nemůžeme to změnit. And it's the super soul who gives you this happiness and distress. A je to právě na duše, která vám dává to utrpení a požitek. And happiness and distress many times comes to the mind and to circumstances. No, štěstí a neštěstí přichází většinou skrze okolnosti a prožívá se to v mysli. And we are sitting in the cinema hall looking. A my sedíme v tom kině a díváme se na to. But the non-devotee, he takes it very serious and he thinks he's doing the things. Ale neoddaný, ten to bere velice vážně a myslí si, že on dělá ty věci. But the devotee becomes the observer and sees what Krishna as a super soul, what he does. Ale oddaný se stane jenom jakoby pozorovatelem a pozoruje, co Krishna jako na duše vlastně dělá. And he accepts the happiness and distress that comes. A přijímá to štěstí a neštěstí, jak přichází. Tashay vaita prayate takopito nalapyate yatpamatam yakvarjata kalapyate dukavam anyatusakam kalnena sarvabhikam kambira ramasa. So one should seek for for the happiness in this, for happiness in this world, which is not available in this world, from the highest to the lowest plant. Ten verš říká, že bychom měli hledat štěstí, které není dosažitelné v tomhle světě od té nejvyšší až po nejnižší planetu. And what happiness and distress is concerned in this world, it's already fixed. A jakékoliv štěstí a neštěstí, které máme zažít v tomhle světě, to už je dané. It will come on its own accord. Přijde to samo od sebe. Like happiness like distress comes on its own accord. Stejně jako utrpení přijde samo od sebe. We don't want the distress, but it comes. My nechceme utrpení, ale ono přijde. So happiness will also come. A stejně tak přijde i štěstí. We are not creating our happiness and distress in this world. My si nevytváříme naše štěstí a utrpení. It's experienced by the body and the mind. Je to zažíváno skrze tělo a mysl. And it's given to us by the super soul, by the situations and so on. A je nám to dáváno na duši těmi různými situacemi. And of course, the non-devotee thinks, yes, my happiness and distress because I'm the body. A neoddaný si myslí, to považuje za štěstí a neštěstí, protože já si myslím, že je tohleto tělo. But the devotee go to bed, he doesn't care. Ale oddaný se nestará o dobro a zlo. I will serve Krishna. Já budu sloužit Krishnovi. No time for it. Nemám na to čas. And he does not identify with the mind. He observes the mind. A nestotožňuje se s myslí, ale jenom mysl pozoruje. If you identify with the body and the mind, then you experience the distress and the happiness as your happiness and distress. Když se stotožňuješ s tělem a myslí, tak vnímáš to utrpení a štěstí a neštěstí jako tvoje utrpení a štěstí a neštěstí. But if you are serving Krishna, then you are acting as a spirit soul. Ale když sloužíš Krishnovi, tak jednáš jako duše. And you are identifying as a spirit soul. A stotožňuješ se jako, že jsi duše. And you have no time for these things. Happiness of distress, it's the same. Na tyhle věci nemáš čas, štěstí, neštěstí jsou stejné. Yeah.
Yeah, whether a devotee is in hell or the heavenly planets or whatever, it is fearless, he doesn't care. Ať je udaný v nebi nebo v pekle, nemá strach, nezajímá ho to. Of course, that's a high level. Samozřejmě to je vysoká úroveň. But by cultivating the awareness of the super soul, Ale měli bychom kultivovat povědomí o nadduši. and if we are aware that the super soul is giving us that, A máme si vědomí toho, že tohle nám dává nadduše. so Krishna wants us to experience that. Tak Krishna chce, aby jsme tohle zažívali. Because that's the reaction of from our past deeds in previous lives. Protože to jsou reakce za naše minulé činy z minulých životů. And the devotee thinks, yes, that's good. No, I accept that. Udaný si řekne, ano, to je v pořádku, já to přijímám. But still, I'm going to serve Krishna. A stejně ale budu sloužit Krishnovi. That's not so important. Tam to není moc důležité. Happiness and distress comes and goes. Štěstí, neštěstí přichází, odchází. So these are the lessons we have to learn. Takže tyhle věci se musíme naučit. But it's an opportunity to feel the presence of the super soul at the beginning. A je to příležitost, jak cítit přítomnost nad dušem. That through knowledge, Skrze poznání. that and through practice of this knowledge. A skrze praktikování toho poznání. Because at a certain moment this practice becomes natural to see how the super soul acts. A v jednu chvíli tohle praktikování se pro nás stane přirozené, že vidíme, jak nad duše funguje. Anyway, any other point? Nějaká otázka? They said that our karma can be changed. Yeah. Atavnir susumidati karote amsivasmasa tatham advisha bhakti udharavayam se krishna shah. This is udhava now. Yeah. Udharavayam se krishna shah. By devotion, you can atavnir susumidati. Like, jako oheň může spálit dřevo na popel. Je řečeno, že naše karma může být změněná, stejně jako oheň spálí dřevo na popel. Podanou službu můžeme spálit prostě všechnu karmu. It's the 4 stages of karma. Existují 4 stádia karmy. But mainly there are 2 categories. Prarabdha and aparabdha. Ale hlavně jsou 2 kategorie, prarabdha a aprarabdha. The aparabdha karma, by performing of devotional service, if it's complete, it can be completely eradicated. Ta aprarabdha karma u danou církvou může být úplně jako vymazána. But the prarabdha karma, the manifest karma, not. Ale ta prarabdha, ta projevená karma, ta nemůže. Because if Krishna takes that away, then you disappear from this world. Protože kdyby ti to Krishna odebral, tak by si zmizel. Because this gross body is your karma. Protože tohle hrubé tělo je tvoje karma. But Srila Prabhupada said it's like a ventilator. It's running and you plug out the electricity. Srila Prabhupada řekl, že to je jako větrák, který se točí, ale už je vytažený ze zásuvky. It will continue to run for some time. Ten větrák se ještě nějaký čas bude točit. And yeah, that is what happens. Takže takhle se to děje. If devotees come to the level of Madhyamadikar, then it's mentioned in Harinam Chintamani that the reactions of their previous karma is practice all-pervading, destroyed. Je to řečeno
že když se někdo dostane na úroveň madhema a adhikáry, to je popsáno Harinam Chintamani, tak toto praxi ta veškerá karma je úplně zničena. That means that the subtle body is spiritualized. Znamená, že jemné tělo je zduchovněné. It's because the subtle body, the consciousness is contaminated that by material desires that we create new bodies. Protože jemné tělo, vědomí je kontaminováno, proto si vytváříme nová těla. So that's called Jivan Mukta. Takže tomu se říká Jivan Mukta. Although we are in the gross body, we are already liberated. Ačkoliv jsme ještě v tom hrubém těle, tak už jsme osvobozeni. At the time of death, we go back to God. A v okamžiku smrti jdeme zpátky k Bohu. So we hope to attain that in one life over another. Doufáme, že tohle dosáhneme v některém životě. But it is faith giving. That, yeah. Ale dává nám to víru. So, anything else? Ještě něco? Krishna Kripa Karibena Driha Karibena. Yeah. Good. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. Shantara Srimad Bhagavatam ki Srila Bhagavad Gita ki Srila Prabhupada ki Jai.